Ahoj, Šáry. Ahoj. Ráda tě vidím. Kdyby to někdo nepoznal, kam si nás pozvala na společných 30 plus otázek? Já jsem vás pozvala do divadla na Vinohradech. A proč? Protože jsem tady už 8. rokem v angažmá a mám to tady moc ráda a jsem tu moc spokojená. No tak si ho pojďme projít, veď nás. Tak mě následujte. Už si lidi zvykli, že jsi Krausová a ne Vaculíková? Byla jsem překvapená, že možná si začínají zvykat, protože mě teď nedávno oslovila jedna paní na ulici a říkala mi, ona si teda nemohla vzpomenout, jak se jmenuju konkrétně, ale řekla mi, je, vy jste ta herečka a vy jste se teď někdy vdala, že jo? Takže mám pocit, že jako zaznamenali změnu stavu a myslím, že tak pomalu se jim to jako vrývá, no, že se jmenuju jinak. Jak dlouho to trvalo zvyknout si tobě? Vzhledem k tomu, že mě to jako těší, tak vlastně když na mě doma zavolají ze srandy Krausová, Krausová, tak z toho mám radost. A myslím si, že vlastně docela rychle, díky tomu, že vlastně si o tom tak jako doma si z toho děláme srandu, že jsem Krausová, ačkoliv jsem, tak vlastně už na to slyším i tady v divadle, jo. Mm-hmm. A vždycky, když mě zavolá pan inspicient Krausová na jeviště, tak mě to potěší. Jaké bylo vzdát se slavného hereckého jména? Tak ono vždycky pro ženu, ať už je slavná nebo není, tak je to určitý životní, že jo, skok vzdát se toho jména svého tatínka. Spíš tak jsem to vnímala, jo, že jsem to řešila, jestli se vzdát jména mého otce, že jsem vlastně neřešila moc to, že strýček je slavný. A byla jsem v tom hodně jako zamotaná a hodně jsem nevěděla, jestli být teda Krausová nebo Vaculíková, ale nakonec jsem se spolehla na takový ten první pocit, který člověk měl, když byl požádaný o ruku a když začal o tom přemýšlet, jestli se teda vdám, tak úplně prvotní pocit byl, že to je úplně přirozená věc, jmenovat se jako můj manžel. Aby jsme tvořili rodinu a aby naše případné děti měly se mnou stejné jméno. Fakt je, že si vlastně jedno slavné herecké příjmení vyměnila za druhé. Nicméně zvažovala, že bys byla Kraus Vaculíková? Ano, zvažovala, ale je to strašně dlouhý. Je to strašně, strašně dlouhý. Takže jsem dala na ten můj první pocit a řekla jsem si, že hold budu věřit mé intuici. Pojďte dál. Už jsi jako Krausová ve zdejším programu? Někdy. A v seriálových titulcích? Ano. Kvůli seriálu Pod hladinou jsi musela udělat řidičák na lodě. Jak velké je malé plavidlo, které můžeš řídit? 20 metrů. Kolik lidí na palubě může vést? 12. Už se ti podařilo půjčit si loď a ohromit manžela svojí novou dovedností? Ne. Jak dlouho trvá udělat takový řidičák? 2 měsíce v mém případě. Co na tom bylo nejtěžší? Couvání. Dokážeš seriál Pod hladinou vystihnout 3 slovy? Bublinky, ráno, mlha. A jednou větou svoji postavu René? René je vrtulka. V seriálu Einstein tvoji postavu střelí do břicha. Jak se ti to hrálo? Napínavě. Zkouší se takové scény dopředu? My jsme měli zkoušku, ne sice den dopředu, ale ten den jsme to hodněkrát zkoušeli. Hrát v detektivce si prý dlouho přála. Splnilo to tvoje očekávání? No, nadmíru. Tvoje oblíbená akční hrdinka? Alicia Vikander, ta nová Lara Croft. Řidičák na loď máš, co zbrojní průkaz? Tak možná požádám vaší kavidru o pomoc. Za pár dní to bude rok, co jsi vdaná. Jaké je manželství? Je to pořád stejný, jako to bylo předtím.
Výhody manželství s hercem? Že nežárlí. Nějaká nevýhoda? Že není vůbec doma. Nahazujete si spolu repliky, když je doma? Pořád. A vzala bys nás prosím na jeviště? S radostí. Bylo herectví tvůj dětský sen? Ano. Tvoje úplně první role v životě? To byla pohádka Zakletá třináctka, holka z dětského domova. Tvoje vysněná budoucí role? Moje vysněná budoucí role. Asi nějaká dramatická a psychologická. Ovlivnilo tvoje rozhodnutí, že tvůj strejda Lukáš Vaculík je živoucí česká herecká legenda? Ano, do určité míry ano. Potkali jste se před kamerou? Ne, nikdy. Co si ceníš na jeho herectví? Poctivost a autentičnost. A tvůj herecký vzor? To je chlap Edward Norton. Potkala ses před kamerou s manželem Ondrou Krausem? Ještě bohužel ne. Letos v létě Ondřej odjel do Chorvatska natáčet seriál Na vlnách Jadranu. Nezávidíš mu trochu? Trochu jsem mu záviděla. Když měl Ondra 2 dny volna, vyrazila si za ním na Jadran. Jak jste si je užili? Právě že velmi. A přestala jsem mu závidět, že tam pracuje, protože je lepší tam mít volno u toho moře. Plánujete ještě dovolenou? Už jsme byli na dovolené a moc jsme si to užili. A další plány v dalších oblastech? To je tajemství, které nesmím zveřejňovat, aby se nic nepokazilo. Tak to já se pak přijdu doptat v dalších 30+. Šáry, děkuji za tvůj čas a pozvání do divadla, byť jsme tady neviděli představení. Já si na tebe ale zajdu. Přeju ti krásný zbytek léta a samé hezké role. Děkuju. Tak jo, mějte se krásně. Ahoj. Svět celebrit, módní trendy, kosmetické vychytávky a zdravý životní styl. www.primaženy.cz